Vítejte u nového videa ze hry MotoGP 23, ve kterém se dostaneme do poloviny této sezóny kariéry v kategorii MotoGP a konkrétně zamíříme do německého Sachsenringu. Kvalifikace, která se jela na mokru, vyšla nejlépe Francesku Bagnaiovi, který si s časem minuta 28 vteřin 761 tisícin zajistil pole position. Na druhém místě skončil Marco Bezzecchi a aby toho nebylo málo, tak na třetím místě skončil Enea Bastianini. To tedy znamená, že tři italští závodníci na strojích Ducati opanovali kvalifikaci v německém Sachsenringu. V řadě druhé bude poté Maverick Vinales. Já jsem obsadil pozici pátou, což je pro mě docela dobrý výsledek na to, že na vodě jsem si příliš nevěřil a musel jsem se probíjet přes tu kvalifikaci číslo jedna, kde jsem nakonec postoupil společně s Aleixem Espargárem, ale moc tomu nechybělo a ani jsem se do této kvalifikace nedostal, takže tedy nakonec toto umístění ještě v celku beru. Šestý poté skončil Jack Miller, který tak bude ukončovat druhou řadu. V řadě třetí bude týmový kolega Millera Brad Binder, vedle něho se postaví Marc Marquez a třetí řadu ukončí Aleix Espargaro a v řadě čtvrté bude Fabio Quartararo, Jorge Martin a na posledním 12. místě skončil v této kvalifikaci o pole position Portugalec Miguel Oliveira na stroji Aprilia z týmu Razlana Razaliho. Takže takto dopadla kvalifikace a za pár okamžiků nás již čeká samotný závod. Červená světla se zasínají a velká cena na německém Sachsenringu je právě odstartována a velmi dobře se odlepil Francesco Bagnaia, který by mohl sklápět do první zatáčky svůj tovární stroj Ducati. Na místě prvním ovšem, až jsem tam měl možná až přehnaný nálet do té první zatáčky, což tedy znamenalo to, že jsem se dostal výrazným způsobem směrem dopředu, dokonce až tady za Bagnaiu, se kterým teď svádím neuvěřitelný souboj a využívá toho Vinales. Tak to je neuvěřitelný začátek závodu, který je nesmírně zajímavý, protože se tady přetahuji s Francescem Bagnaiou a Maverickem Vinalesem a nakonec to vypadá, že bych mohl jít na pozici první, i když Bagnaia měl fantastický průjezd zatáčkou číslo 7 a drží první místo. Pozor teď ale na zatáčku číslo 8, ve které se dostávám před Bagnaiu. Fantastický předjížděcí manévr z mé strany, ale poté jsem to zkazil a Francesco Bagnaia je zpět na pozici první. No tak to je velikánská škoda, že mě tam ty obrubníky takto nakopali a Bagnaia se, dá se říci, zadarmo dostal na místo první. Třetí jede poté Vinales před Bezzeckim. Nyní se mi nepovedla úplně ideálně projet zatáčka Sachsen kurve a Bagnaia toho využívá náležitým způsobem, když se dokázal vzdálit mé druhé pozici už o nějakých 6 desetin, Vinales je poté za mnou o necelé 3 desetiny sekundy, takže situace na čele stále velmi vyrovnaná, Marco Bezzecchi poté čtvrtý za Maverickem Vinalesem, nicméně Bagnaiovo tempo je zatím znovu fantastické, stejně tak jako v těch minulých závodech Bagnaia předvádí krasou jízdu i zde na německém Sachsenringu a bude jenom velmi těžko dosažitelné tohoto italského jezdce na továrním stroji Ducati stíhat. Uvidíme, zda se mi to podaří, či nikoliv. Bagnaia stále přede mnou v tuto chvíli v rozdílu nějakých 5 desetin. Pozor teďka na zatáčku číslo 7, která se mi povedla projet velmi dobře. No a nyní se dostáváme do zatáčky číslo 8, ve které jsem v tom kole prvním dokázal Bagnaiu předjet. Ovšem byl jsem delší, než bych potřeboval. Vyjel jsem poté na ty venkovní obrubníky, které mě hodně pokopaly a Bagnaiovi dali šanci se dostat přede mě na pozici první. Ovšem pozor teďka na průjezd zatáčkou vodopád, která mi sice nevyšla úplně ideálně, ale do zatáčky Sachsen kurve útočí na Bagnaiu a dostávám se na pozici první. Tak to je důležitý okamžik tohoto závodu, ale bude to ještě velmi složité, protože jsme teprve ve třetím kole. Teďka to přijde průjezd prostorem startu a cíle a dostáváme se do třetího kola tohoto závodu. Zajíždíme nejrychlejší čas v dosavadním průběhu této velké ceny 1:20.114. To je zatím nejrychlejší kolo, které bylo v tomto závodě zajeto. Bagnaia je za mnou v tuto chvíli o 4 desetinky vzdálený, ale myslím si, že ještě Bagnaia rozhodně neřekl poslední slovo a že mi pořádně zavaří. Třetí jede stále Vinales před Bezzeckim, takže tam se nic nemění. Dá se říci celý závod v této první čtveřici, pouze já jsem se tam několikrát
předjel s jednotlivými závodníky, naposledy s Pekem a Baňajou, kterého jsem ale dokázal udržet za svými zády, a to platí i v tento okamžik. Je tam rozdíl 6/10 mezi mnou a Franceskem Baňajou. Teďka jsem byl trochu delší v této zatáčce a Baňaja se přiblížil na rozdíl 4/10. Pozor nyní na zatáčku Vodopád, ve které jsem ale hodně rychlý, a Baňajovi jsem tam dokázal trošičku poodskočit. Nyní velmi tvrdé brzdy do zatáčky Sachsen Kurve, ta mi ale také vyšla tak, jak jsem si představoval, a držím první místo i nadále, i když Baňaja je za mnou nalepen velmi těsně. Stále je tam rozdíl 6/10 mezi mnou a italským závodníkem, no ale podívejme se na tu konstantnost. 1:20.151, to je kolo, které jsem zajel v tento okamžik, takže velmi podobný čas, jako jsem zajel v tom kole, kde jsem měl čas zatím nejrychlejší, tedy 1:20.114. No ale ten závod je opravdu velmi dramatický a hodně vyhecovaný. Já a Baňaja jedeme vynikající tempo a vzdalujeme se té další skupině, kterou vede Maverick Vinales a Marco Bezzecchi. V tento okamžik zase mám nakročeno k velmi dobrému času na jedno kolo, jedu dokonce v mínusových číslech, tak uvidíme, zda se mi to podaří dotáhnout i do samotného závěru tohoto kola. No a Baňaja na mě ztrácí už 9/10, takže teďka to vypadá docela nadějně, nicméně myslím si, že Baňaja ještě bude určitě velmi silným a nepříjemným soupeřem v těch zbývajících už necelých 4 kolech. Za pár okamžiků se budeme dostávat do kola 5. Tento závod je vypsán na kolo 8, a to z jednoho prostého důvodu. Trať na německém Sachsenringu je nejkratší v celém šampionátu, takže proto se dnes jede více kol, než je obvyklé. Nyní jsem zajel čas 1:20.393, takže stále velmi dobré konstantní časy, 1:20 nízkých, to je čas, který je, myslím si, solidní a který by mi mohl zaručit úspěch v tomto závodě. Nyní zase jedu velmi dobrý první sektor a Baňaju stále držím za svými zády, což je pro mě informace zcela nejdůležitější. Na třetím místě je Maverick Vinales a čtvrtý Marco Bezzecchi, takže tam nedochází k žádným změnám a tato španělsko-italská dvojice si pořád drží umístění tak, jako tomu bylo v těch prvních kolech. Nedochází tam ani k žádným předjížděcím manévrům. No ale tento závod je opravdu velmi dobře rozjetý z mého pohledu a konečně bych si mohl dojet, neříkám, že pro vítězství, i když to je také v tuto chvíli celkem blízko, ale minimálně pro pódium, které by bylo docela velkou spruhou, protože na bedně jsem byl jenom jednoukrát v této sezóně, a to v katarském Lusailu, kde jsem dojel na pozici 2. Od té doby už to nestálo příliš za řeč, ještě portugalské Portimao mi vyšlo docela dobře, tak tam jsem obsadil pozici 4., ale poté už to mělo takovou klesající tendenci. Ve španělském Jerezu z toho byla 7. příčka, no a vůbec mi nevyšel závod v italském Mugellu, kde byly ty proměnlivé podmínky během závodu, které mi dosti zavařily, a nakonec jsem skončil až na pozici 21., což není rozhodně umístění, na kterém bych se chtěl pohybovat. No ale teďka začíná Baňaja úřadovat a to, co jsem přivolával, se stává skutečností. Já už začínám pociťovat trochu ztrátu gripu na mých pneumatikách a Baňaja se v tento okamžik dostává na první místo, ale jak to bude na tačce číslo 7, ve které se dostávám před Francesca Baňaju, nicméně italský závodník mě předčil v zatáčce číslo 8 a teďka si Baňaja už vytváří nepatrný náskok na čele závodu. Tak to je velikánská škoda, že jsem Baňajovi zase celkem smolně daroval tu první pozici. Udělal jsem tam několik drobných chybek, které Baňajovi dali šanci na to, aby se přede mě vměstnal, a to Baňaja také i učinil, no ale teďka můžeme vidět, jak už začíná mít zase problémy s pneumatikami. To je bohužel alfa a omega této sezóny, která mě v tom negativním slova smyslu provází každý závod. Nevím, čím to může být, jestli na ty brzdy chodím opravdu jako dobytek a mám tak poté velké problémy s tím gripem, jinak si to nedokážu vysvětlit. Je pravda, že mé brzdy jsou celkem agresivní a tvrdé, takže ta devastace pneumatik samozřejmě přichází o to rychleji, no ale bohužel je to problém, se kterým se peru docela často a který mi
dělá problémy v tom, že poté ke konci závodu začínám ztrácet jak pozice, tak samozřejmě i jistotu, co se brzdných manévrů týče. Teďka můžeme vidět, že Bagnaia se mi už výrazně vzdálil na rozdíl jedné vteřiny a vypadá to, že si tedy nakonec asi Francesco Bagnaia jede pro vítězství. Poté tam je velikánská ztráta, kterou má Maverick Vinales. Je to už rozdíl 4 vteřin mezi mnou a španělským závodníkem na továrním stroji Aprilia. Nicméně ještě bych přeci jenom chtěl zabojovat o to první místo, i když Bagnaia už se mi vzdálil celkem dost, ale teďka se mi zdá, že jsem se zase trošičku dokázal na italského závodníka přiblížit. Ovšem už to bude velmi složité, protože se nacházíme v posledním kole tohoto závodu. Mám ještě poměrně velký prostor k tomu, abych si tam dal střikování na trojku, takže to ještě zkusím udělat a uvidíme, zda se mi podaří díky tomuto na Bagnaiu přiblížit, ale spíše bych řekl, že už budu vůbec rád, když tento závod nějakým způsobem dokroužím do cíle, protože problémy s pneumatikami začínají být čím dál tím více horší a Bagnaia toho využívá tím nejlepším možným způsobem a zdaluje se mi na rozdíl už vteřiny a jedné desetiny. Naopak já stále poodjíždím Vinalesovi. Už tam je totiž rozdíl 4,5 vteřiny mezi mnou a španělským závodníkem s číslem 12. Teďka se mi ale velmi dobře povedla zatáčka číslo 7 a že bych ještě neřekl poslední slovo, no uvidíme. Teďka se mi to docela zadařilo v zatáčce číslo 8 a vůbec toto kolo není špatné, nicméně teďka jsem to výrazným způsobem, řekl bych, dokonce i pohnojil. No a bohužel Bagnaia už má náskok vteřiny a 0,3 a to už bude, řekl bych, nereálné, abych tohoto závodníka dokázal nějakým způsobem ohrozit. Poslední zatáčka Quickenberg a Francesco Bagnaia si jede pro své další vítězství v této sezóně. Tentokrát zapisuje zářez 25 bodů na německém Sachsenringu a já končím na místě druhém, což si myslím, že je konečně parádní umístění, i když to bylo dlouhou dobu rozjeto možná i na první místo, ale bohužel nakonec jsem se i díky tomu, že mi začaly pomalu ale jistě odcházet pneumatiky, musel spokojit s tím druhým místem. Třetí končí Maverick Vinales, který na mě i na Bagnaiu ztratil výraznou porci sekund, je tam rozdíl 6 vteřin a 150 tisícin. Na čtvrtém místě dojíždí Fabio Quartararo, pátý končí Marco Bezzecchi, šestý Marc Marquez, sedmý Brad Binder, osmý Jack Miller, devátou příčku bere Luca Marini. Desátý dojíždí Alex Rins, jedenáctý končí Aleš Espargaro, který nakonec zajel i nejrychlejší kolo v tomto závodě, minuta 19 vteřin 670 tisícin, takže to se opravdu Alešovi povedlo na výbornou. Dvanáctý končí Joan Mir, třináctý až Enea Bastianini, čtrnáctý Dario Bertolucci a bod za 15. místo bere ještě Ital Fabio Di Antonio z týmu Gresiniho. V celkovém hodnocení šampionátu se nic nemění, co se týče prvních dvou pozic. Na první příčce totiž stále zůstává Francesco Bagnaia, který má už 111 bodů na svém účtě a jeho náskok činí 28 bodů před druhým Maverickem Vinalesem. No ale mě těchto 20 bodů výrazně pomohlo a dostal jsem se díky tomu na celkově třetí místo, když mám 62 bodů a ztrácím nějakých 21 bodíků na Maverika Vinalese a poté 49 bodů na vedoucího Pecca Bagnaiu. Celkovém hodnocení šampionátu týmu zůstává na první příčce tým tovární Ducati ve složení Enea Bastianini a Francesco Bagnaia. Na pozici druhé je tým tovární Aprilie a na třetí příčku jsme se díky dnešnímu výsledku dostali my, tedy můj tým Aprilia Parts Europe GP, když jsme dokázali přeskočit tým Pramac. Takže tohle bylo z dnešního videa všechno, jednalo se o velmi zajímavý, záživný a dramatický závod, doufám, že jste si ho podobně jako já užili, pokud ano, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem, no a u dalšího závodu, který se pojede v rakouském Red Bull Ringu, zatím čau.